Tak a teď nám dovolte jednu, řekl bych, lidsky zvídavou otázku. Možná vás také napadla, jak vlastně vypadal vlak, kterým na Ukrajinu vyrazil Petr Fiala. My vám to teď ukážeme. A navíc jsme se vydali na železnice české. Zajímalo nás, jestli i tady mají vozy pro speciální cesty politiků. Tak to by měl vypadat vlak, který po ukrajinských kolejích vyrazil s Petrem Fialou a dalšími státníky. Ve voze byla kuchyně, čtyřmístné kupé, zasedací i odpočinková místnost, sprcha, toalety a mnoho dalšího. Navíc na mnoha místech převládala zlatá barva, aby byl efekt luxusu silnější. Vlak byl z flotily ukrajinských drah. Naším cílem bylo najít podobný standard v českých vlacích, třeba jídelní vůz, lůžkový vagón a také ten, který slouží pro konference. Našli jsme je všechny. Podívejte, třeba tohleto je jídelní vůz, kterým se vozila dokonce i honorace našich státních představitelů a různé vlivné osoby. Třeba jako tady pan ředitel, který na mě čeká. Dobrý den, pane řediteli. Pane řediteli, kdo tímto vozem už jel? Nějací významní lidé? Pokud půjdeme úplně na začátek kroniky, tak tady máme současného prezidenta Miloše Zemana, který tehdy byl ještě předseda vlády. Tady je naším velmi vzácným hostem byl Frank Steinmeier, německý prezident. Co si nejvýše postavený člen německé vlády dal k jídlu z české kuchyně, to ví stevardka, která ho tehdy obsluhovala. Z nabídky si vybral smažený kuřecí řízek s opečenými bramborami. A tady už je konferenční vůz. Pojďte, provedu vás luxusem. Kávu nebo něco ostřejšího si můžete vychutnat buď u baru, nebo se s ní přemístit tady k pultíku a sledovat prezentaci na obrazovce. A když chcete komfort i při noční jízdě s potřebou odpočinku? Co pak tady máme v tom kupé? 1, 2, 3 postele, podle toho, kolik lidí jede. Tady je dokonce i sprcha a záchod, tady za touhletou stěnou. No a když se ráno probudím a chci si vyčistit zuby, koukejte, jednoduše. Umyvadýlko. Lůžkový vůz jezdí rychlostí 200 km za hodinu a má dokonce i takzvané vzduchové měchy. Měchy jsou pro lepší komfort, pro pohodlí cestujících, tak aby neslyšeli vlastně nárazy. Jedete vlakem v noci, probudíte se tady na té posteli, no a dostanete ukrutný hlad, ale i na to tady mysleli. Zmačknete kouzelné tlačítko, podívejte, a na druhé straně se vám ozve. Dobrý večer, čím vám mohu posloužit? Oba dva vagóny se dnes vydají na svou cestu. Ten jídelní se vydá do německého Berlína a dojede až do Hamburku. No a ten druhý, ve kterém mohou lidé pohodlně spát, tak se vydá na svou cestu do Curychu. No a tak všichni, kdo v něm pojedou, ať si užijí příjemnou cestu. Vladimír Procházka a krajské štáby CNN Prima News.